povolím. Před nosem. Počkej, ty s ním. Furokar. Ale já káru je to Tohle je. A kde Kája? Ještě ne. Ještě ne, nemám u koho oblečeno, co mu je, když nemá ty. Co tam děláš? Pojď sem. Pojď. Pojď sem. Na, pojď. Pojď. Tady. To dej jemu. Malý mu to dej. Uneseš to? Máte večer, Taky dejte něco na nemu. Dám Ivanovi holku. To není oblečená. To je Dara, díky. On to má těžký. Dobrý, ne? Co? No a podej mi křídla. Na se bojí. Jděte holku někam pryč. Má to těžký. A víš komu? Dobrý, to je to. Ale no, co mi dělám? Chceš jít tam? Domů jde Kája. A holka není oblečená. Tak si oblíkně vemu Káju, pošli Káju domů. Tak počkejte tam ještě chvíli, jde. Pojď domů, dej Kája. Kájo. Pojď domů. Jdi. Nebo chceš být u mámy? Kde chceš být? Hečaj, Darala, hečíky. Pojďte. No pojďte. No pojďte. Mám vypadá mi křídla. To nestále, Míro. No pojďte. Počkejte. Okamžitě do pytle! Jdu si ho. Vrkovic! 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 Dobrý. Čerti. Klid. Vydělá básničku! Vezmi básničku! Mám tě. Veď ho. Básničku daj! Nikolášku! Řekni básničku. Básničku! Dobrý, stačí. Dobrý. Nech čerti, nech Dobrý, Bobe. Dobrý. My tě vidím přesně! Čerti, běž Ty pozlabíš! Pozlabíš, bábo! Ale Anděl řekl, abyste šli pryč. Anděl něco... Čerti. Anděl Nechte něco... ho bejt, ať řekne Mikulášovi básničku. No, řekni. Už jste mu udělali dost. Vidíte, chudák brečí. Básničku! Dobrý, On se polepší, viď? On se polepší. Posloucháme! Čerti, on se polepší. On se polepší. On se polepší. Vezmi to! Jo? Tak Anděl s tím mluví, nech to obejít, no. Čerti, nechte ho bejt.
Řekni nám básničku, neboj se. Neboj se. Neboj se. Asi to nepřijdu. Já, more, já purokar. Dobrý, stačí. Dobrý, Jsem rozuman už. vidíš, že je šikovnej, čerti nechtěl být. Šikovnej. Řekl básničku Mikuláši. Jo, řekl. Čerti řekl. Chudil. Já. Tady máš pod sebou písel. Nechtěl být. Vem ho do pytle, to dělí. No dobrý, běžte, běžte. Pozor, tady je voda, hejte, spadněte, plno vody tady. Dali jste mu dárky. Kájo. Dám si tam. Bude hodně na to lepší. Je, dobrý už. Bude to A já nevím kurva, já mám daleko mám Čerti, on se polepšil, matko. Kde to Tady je? má, dám si to. Ale nebo. To si vezmem jeho. Jo. Dobrý už. Pomoz se pravdu. No tady máš pravdůka, pojďte, tady je pravda. Já už nepřijdu. Já už nepřijdu. Pojď tady si na postel. Taky Kajo svoje. Neboj se. A Sarin přece... Dobrý, máme běž. Čete. Čauky, hele, Andělíčka má staré. Ok, já už jsem pryč. Už jsem pryč. Tady, koukej. Anděle, uklidni Sáru. Sáro, neboj. Tam tě jsem. Oni byli zlí, oni už nepřijdou. Oni už nepřijdou. Oni už nepřijdou. Hupapa. Oni už nepřijdou. No, štyvo. Mikuláši, dej jí dary. Koukej. Její duše je čistá. Tak, jak hezky mluví. Je, má papu. Kdo to klope? To se čertina. Ale ať už nedělají. Ne, oni nejdou. Ještě tam má toho kazetu. Kde? Tam to nejednu. Tak to je čí? Oni už nepřijdou. Lidé, koukej. No, taky se tam... Pada. A máte si to rovnou. Káje, polepší. Tak je čí? To já nevím. Karetou. Hele, děda. Co ty by dělali? Děda. Přišel taková na Mikuláška. Co ty by dělali, ty brečela, jo? Co? Káje, tam? No, disni domů. oni už nepřijdou. Oni už vědou, že nepřijdou. No, Betina. Neříkej, Já jdu. Ano. A ona brečela. Viděla Bobka, ne? Bobka. No, Jsi brečela, jo, panenky, jo. Tam se dvoje nedíval. Ty brečela, jo, čertiček butali, jo. Jaj, bubaka na boso. Já jsem dělala maminu, teď stávala. No děda, říkám, je to on, není, vidím to, mlhavě. Maminy ho schody. Schody, no to je hrozný. Hrozně jsem unavená. A jak se klepe. Koukej, Sarinka. Sari. Sari. Koukej No. to má. Joj. No, dostoj na rovo blíkni No. ještě. Na. Tuka náčipníka. Já to teda zastavím. Ne, nejsou, nevadí. Neviděla jsem to, tak jsem paní mě zreklamovala. Aha. No krát. No. Je hezký. I do toho oblíky.
Nebo klikni a... Přines ten košíček a dáme to sem všechno, jo? Jak se to ty Kájo dělá? Co? Zastavit. Dej dole tady ty chatičky. Nemazat. To jsem měla dávno, jsem měla si kliknout. No už mohla natáčet, už teďka můžeme natáčet. Aha. S tou čelenkou. Jak jsme to viděli. A nedali vám ani tu Ne. čelenku. No jo. Pak by to mělo být. I ty Vymálo. botičky k tomu. Jo. A nedali jim k tomu to. Ale já tam zavolám. Aspoň tady to. Všechno na ně mám. Takže to nebylo nahrané. No, já